Tak dobrý den, já vás tady vítám. Sešli jsme se dneska ve středu 25. dubna. Pokud dobře počítám, tak ke stejnému tématu jsme se sešli už po 7. Bylo to v červenci minulého roku, v srpnu minulého roku, v říjnu, v prosinci, letos v lednu a letos v březnu. V prosinci jsme se sešli dokonce třikrát, protože tam ještě hrozilo odesílání peněz Mezinárodnímu měnovému fondu. Teď je 9.04, za necelou hodinu začíná další plenární schůze Senátu parlamentu České republiky, na kterou organizační výbor zařadil senátní tisk 82, což je schvalování ratifikace rozhodnutí Evropské rady o změně článku číslo 136 smlouvy o fungování Evropské unie, který umožňuje, aby se Evropský stabilizační mechanismus, kterému říkáme smlouva dluhů, stal součástí primárního práva. Zatím vždycky se stalo to, že Senát ten bod ze svého jednání stáhnul a tudíž o tom zatím ještě nikdy nehlasoval. Minule se dokonce stalo to, že senátoři bod stáhli nikoliv na začátku schůze, kdy se schvaluje program, ale stáhli ho až následující den, což by měla být mimořádná událost. Uvidíme, jestli se tento bod stáhne i tentokrát. Podobný tisk, sněmovní tisk 348/E, měla mít na stole poslanecká sněmovna. Ta začala své jednání včera, avšak, jak jistě víte, tak jednání přerušila do středy 2. května. Tak a já bych nyní rád pozval prvního řečníka, kterým bude předseda Svobodných, Petr Mach.